Jednalo se o kauzu Panama Papers, jestli se neplet pasivní únik, asi 11,5 14 000 firm. Na jedná vražda novináře Jana Kucieta a vyrosla nepochopitelná čísla, na věc, které objednal podnikatel Marian Mnošner, který byl vyhlídan Jan Složený v kauze 1990 v Južní Konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou přerostl týden před nahráváním tohoto podcastu do otevřené invaze Ruska na území Ukrajiny. Nebojuje se ale pouze na území Ukrajiny, ale pomyslná bojová fronta se už několik let táhne také online prostorem. Pokrývá mnoho témat a aktuální snahu Ruska o okupaci cizího státu pochopitelně není výjimkou. Součástí ruského boje proti zbytku světa je totiž také propagandistická a dezinformační válka vedená v prostředí sociálních sítí. A na tohle téma budu dnes hovořit s datovým a mediálním analytikem Investigace.cz Josefem Šlerkou, který se dezinformacím věnuje dlouhodobě. Josefe, vítej v našem podcastu. Ahoj Lukáši, Působí v Česku více českých odnoží ruských médií nebo českých proruských médií? To si skočil úplně do prostředka problému a odpovědět na to asi moc nejde takhle na první dobrou. Když se podíváme na tu českou scénu informační, mediální, tak bychom si v ní mohli udělat nejdřív trošku pořádek. A ten, to první je, že v Čechách působí nižší desítky serverů, které se formálně Tváří, jako by byly spravodajské, obsahově jsou spíš publicistické než spravodajské a tyhle ty servery jsou vlastně typický tím, že velmi často šíří nějaký, buď to jako konspirační narrativ, to znamená šíří různé konspirace, které přebírají většinou se zahraničí anebo šíří vlastně pohled na svět, ve kterým hraje nějakou roli spíknutí elit, snaha zničit svět nebo podobně. Hledá se proto velmi špatně nějaké jedno pojmenování. Já používám už dobu termín anti Systémové weby nebo konspirační weby, to slovo dezinformační, tak s ním by byl hodně opatrný. A teď ty, když to takhle řekneme, tak to, jak je to s tou tvojí otázkou, pro tyhle ty weby, pro velkou část z nich, hraje to ruský informační prostředí docela zásadní roli. V prvním Ohleduje to to, že velmi často oni vyplňují svůj obsah obsahem, který je dodáván sputnikem, nebo Russia Today, ale většinou sputnikem, tou českou mutací. Takže dneska, když se podíváš, tak servery jako AC24 nebo CZ24 News, tak přinášejí jako vlastně v tom takzvaném zpravodajství ve skutečnosti jenom převzatý články, nebo nejenom, ale z velké části převzatý články se Sputniku. U AC24 je to za poslední rok zhruba třetina veškerého obsahu. To znamená, oni slouží jako takový, jak se říká v té handírce, amplifikátor, takový zesilovač tohohle hlasu. A to nemusí být na první pohled ani zřetelný. Jo, jako většinou ty servery to ani dobře neoznačí, že to je původně ze Sputniku. A dokonce oni jako nemusí přebídat vysloveně pro ruský obsah obsahově a může to zpráva vypadat velmi, velmi neutrálně. Tak to je jeden ten velký okruh serveru. Pak je tam druhý, který přináší zpravodajství, které je velmi blízké tomu kremelskému pohledu ze světa, ani ne spravodajství a publicistické útvary. Často se s tím setkáme třeba na protiproudu. A do jaký míry vlastně je tenhle ten obsah jako vybíraný protože to konvenuje názorům těch lidí, do jaký míry v tom hraje nějakou roli peníze, to se velmi, velmi špatně určuje a není to vlastně práce, kterou může udělat datový, datový novinář. Takže kdybych měl odpověděl na tu tvoji otázku, je to tak, že v Čechách máme spoustu vlastních antisystémových a konspiračních webů, ale pro hodně z nich hraje Rusko jako informační prostor, dodávka informací z, toho ruských, z těch ruských zdrojů poměrně zásadní roli, a to včetně obchodní, protože oni tím vlastně zvyšují počet článků a zvyšují tím pádem příjmy z reklamy. Tady poznámka pro naše posluchače. My tenhle podcast natáčíme v úterý 1. března, tedy v době, co sociální síť TikTok, server YouTube a společnost Meta, pod kterou spadá Facebook a Instagram, oznámili, že v Evropě zablokují stránky ruské státní televize RT a ruského zpravodajského webu Sputnik, který si zmiňoval. Jak velký vliv měly tato dvě média v Česku? ten bezprostřední vliv RT, nebo Russia today, původně, byl spíš malý, protože Russia today neoperovala v češtině. Ten vliv Sputniku, který pravděpodobně bude v nejbližších dnech zablokován, aspoň v tom evropském prostoru, je ale mnohem větší. Ono se to špatně měří, ale můžeme se podívat na výzkumy, které udělaly agentury pro výzkumy veřejného mínění, mimo jiné Nielsen Atmosphere, který spočítal, že zhruba nebo minimálně jednou za měsíc se se zprávou na Sputniku přímo, že ji tam čte, setká zhruba 7% uživatelů české internetové populace. Víme, že podle agentury Behavio zhruba 14% internetové populace čerpá svoje informace o tom, co se děje i ze serveru, jako je Sputnik, včetně Sputniku. To znamená, víme, že někde mezi 7% a 14% se to pohybuje. A když se podíváme pak na ty samotná čísla o návštěvnosti, která získáváme třeba ze similarity webu, tak vidíme, že je tam zhruba 2,5 milionu návštěv, to je taková metrika, která úplně neodpovídá počtu unikátních uživatelů, ale návštěv uh, měsíčně pro srovnání Respekt má zhruba milion, Deník N má zhruba 2 miliony 6 podle téhle služby, ty čísla se samozřejmě liší podle metodik. Takže vlastně ta návštěvnost toho sputniku je docela solidní a ten jeho zásah je taky solidní. A k tomu je zapotřebí připočítat to, če jsem, o čem jsem mluvil na začátku, že celá řada servů vlastně přebírala to zpravodajství toho sputniku a jenom ho jakoby, jak se říká v té antice, cut and pastevala, jenom ho jako Slepě před přebrala, opatřila jiným titulkem někdy a posílala dál. Takže ve finále si myslím, že ten zásah Sputniku je velký a pokud dojde k jeho zablokování, tak uh, ta česká scéna těch takzvaně alternativních médií to pocítí. Ty jsi už to tady zmínili já jenom připomenu, že předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen v neděli oznámila, že Evropská unie zablokuje také webové stránky Sputniku a, a televize RT. O jak velký publikum, nebo respektive čtenářstvo, tyhle média tím pádem přijdou? a co to pro ně potom reálně znamená. Tak jak jsem říkal, v tom českém informačním prostoru je to zhruba 2,5 milionu těch vizic měsíčně. Ten Sputnik News hlásí nějaký, nebo no ten similarý web u něj uvádí, že se tam jedná o nějakých 44 milionů, když se k tomu přidají další, tak je to zhruba dohromady 55 milionů vizic měsíčně pro tenhle ten web. Takže tahle ta část populace postupně klesne, ne všichni budou blokovat, ale dejme tomu, o 40 milionů vizit se jako zhruba tak přijdou. Je otázka, jestli u Russia Today nebo u Sputnik News ale hraje nějakou roli, dejme tomu, nějaká finanční ztráta nebo faktická ztráta toho, těch přístupů, protože připomínám, že oni jsou zřizováni vlastně zprostředkovaně, ale přímo ruskou vládou. Sputnik News, kterému já se věnuju pochopitelně víc než Russia tedy vlastně patří po trasa si vodně. Je to, je to politický projekt, státní politický projekt a od počátku takový byl. Dmitrij Kiselev, když ho oznamoval, tak oznámil, že to bude vytvářet alternativu k unipolárnímu světu. Ehm, volba názvu Sputnik vznikla tak, že slovo Sputnik údajně je jedno z mála typicky ruských slov, které nevzbuzuje ve světě negativní konotace a zároveň je docela dobře známé. Sputnik byl od počátku nás stroj. Relativně často a dlouho se tvářil jako médium, které je státní agenturou, tak sice státní, ale pořád odvádí agenturní práci, ale vlastně při tom, když se začneme zabývat tím, co de facto dělal, tak de facto byl vždycky nástrojem propagandy. Čili jeho poškození v rovině toho, že se na něj nebude moc někdo podívat, nebo že mu klesnou příjmy z reklamy, nebude hrát tuhle chvíli pro něj žádnou roli. Jak to, když je to vlastně propagandistický médium, ale nebude mít jak a kudy šířit tu svoji propagandu, tak vlastně ztrácí svůj smysl, ne? Bude hledat další kanály, kudy pokračovat. Rusko je ve válce a tenhle nástroj potřebuje. A bude jenom hledat vlastně další prostor, kde se šířit. Uh, Česká mutace Sputniku a zřejmě i ostatní uh, už delší dobu, když se objevily první poznatky, že dojde k geoblokování, vlastně uh, tak vlastně začaly masivně převádět svoje uživatele na Telegram. V tuhle chvíli má na Telegramu Sputniku, Český Sputnik zhruba, zhruba 8 tisíc odběratelů. Dá se očekávat, že to ještě malinko poroste. Čili budou převádět na jiné platformy. Sputnik bude pravděpodobně využívat Telegram, bude pravděpodobně využívat v Není vyloučeno, že se bude pokoušet i nějakým způsobem fungovat tím, že bude měnit domény, na kterých jako běží. Protože ono to zase tak za, bude taková hra kočky z myší. Čili já si myslím, že tam bude tenhle ten proces probíhat a hlavně, že se bude neustále dál zaštiťovat tím, že se jedná o cenzuru, že se jedná o boj proti svobodě slova a tak dále a tak dále. Čili ta jeho hodnota se malinko posune, ale pořád zůstane velmi, velmi vysoká reagovaly nebo dá se očekávat, že budou reagovat sítě, jako je v kontaktě nebo, nebo Telegram na ten přesun těch, tady těch dezinformačních, prostátních, propagandistických webů na, na, tyto zmíněné sítě? Já jsem to osobně velmi zvědavý v případě Telegramu. V případě v kontaktě ne, v kontaktě je de facto pod, pod kontrolou ruské ruský vlády a nebude dělat nic, co je, co je, proti požadavkům, které vláda bude mít. Zatímco situace komunikační platformy a dnes vlastně už vlastně sociální sítě Telegram je malinko jiná. Durov není aspoň tak, jak jsou informace dostupné Putinův člověk takzvaně. Zároveň Telegram je platformou, na které nepůsobí jenom opoziční síly, jako to známe třeba ze situace v Bělorusku, ale třeba velmi populárním je, je kanál Kaderova, Šéfa Čečenců, který funguje na telegramu. Stejně tak tam potkáme různé alt-right skupiny, neonacistické skupiny. Ostatně na investigaci jsme před pár měsíci o českém telegramu publikovali, publikovali analýzu. Na druhou stranu se objevily informace, že Durov by souhlasil s určitou mírou jako cenzury v obsahu na Telegramu právě tváří v tvář tomu barbarskému konfliktu, který teďka sledujeme. A kromě Telegramu a sociální sítě v kontaktě, kam se ještě tato média mohou přesunout? Tak je otázka, jak bude fungovat Twitter. Twitter začal označovat teďka čerstvě různé příspěvky jako mm, De facto podezřelé, ale myslím si, že toho prostoru je míň a míň. Jo. Ze všech těch strategií, jak se dá vlastně bojovat s dezinformacemi a konspiracemi, pokud ta potřeba dostoupí do toho místa, že je zapotřebí s něma bojovat. Myslím si, že za normálních okolností, jestli se někdo myslí, že američani nikdy nepřestali na měsíci, může být vlastně lidem jedno, jo? ale v situaci, kdy umírají lidi a bojuje se prostě o veřejné mínění, bojuje se o míru podpory Ukrajině a podobně, už to jedno není. Tak v těchto situacích je to, čemu se říká takzvaně deplatformizace zná zbavení vlastně přístupu k těch platformám, poměrně účinný řešení. Viděli jsme to v případě Donalda Trumpa ostatně, když byl takhle deplatformován z, Twitter a, z Twitteru a z Facebooku. Čili si myslím, že těch možností moc není, ale budou využívány. Jak na tuto situaci, na to omezení Sputniku a RT nebo Russia Today uh, reagovali nebo reagují nebo budou reagovat ta česká, ta, jak jsi říkal, protisystémová média. Ty jsi vlastně říkal, že třetinu jejich obsahu tvoří zprávy zaměřené na Rusko? Nejde o zprávy zaměřené na Rusko. Jde o zprávy, které jsou no, přebírány ze Sputniku. Přímo. Tam najdeme spoustu zpráv, které jsou uh, odění ve světě, dokonce i domácích, ale jsou přepsaty přímo z toho Sputniku. Jo? A u některých Jo, zase by bylo dobrý říct, že ta scéna není žádným způsobem jako zjednodušitelně jako redukovatelná na, jak se říká, pro ruský šváby. Jo. Máme, máme tady e, servery, který si úspěšně jedou, dejme tomu třeba anti-islámskou linku, spojenou s představou, že se děje momentálně genocida bílého člověka. To jsou servery, které jako k Rusku jsou v zásadě jako velmi kritický. Oni mají prostě jiný e, v tom potravním řetězci nebo v tom v tom rozprostření mají prostě jiný místo. Jo? Čili nebylo by dobrý krást rovnítko mezi tyhle ty dvě, mezi proruský postoj a antisystémový jinou konspirační web. Jedna z mých nejoblíbenějších historek je, když na jednom z serverů středoevropan 3 tak nějak střídavě vychází a nevychází a který, který, který provozoval člověk o jeho zařazení k neonacistické scéně by asi bylo těžké jako pochybovat, tak když už skoro úplně přestal psát, tak došlo k tomu velkému konfliktu o Koněva A jeho sochu. A on po x měsících se objevil na scéně a pravil, já už jsem psát jako nechtěl, ale chtěl jsem vás říct, že komunisti a rusové jsou svině, tak jsem napsal tenhle ten článek, jo. Prostě z ničeho nic se tam zjevil a, zjevil a zase jako odešel, či nezjednodušujme si to tímhletím způsobem, jo. Ale to, co se myslím, že uvidíme na té české scéně je snaha v za prvé i to blokování, který se teďka objevuje. Aeronet a celá řada jiných, jiných serverů hledá cesty, jak se zprovoznit jinde. na druhou stranu Myslím si, že to budou mít docela těžký, protože přece jenom než ta informace, že běží na jiných doménách, někam doputuje, jasně objevují se na nich v tuhle chvíli názory, tak se nainstalujte VPNku a přihlašujte se, jakože jste vodinut. Trošku se obávám, že pro hodně uživatelů na instalaci vpn <laughs> není úplně e, to, co umí. umí to znamená, ten dosah určitě bude jako snížen. Další věc je samozřejmě ta, že v současnosti policie nebo respektive státní zastupitelstvo dalo poměrně najevo to, že už nebude se chovat e, tak schovývavě k tomu, když dochází k porušování jako zákona v online prostoru, což do znační míry bude také hrát svoji roli. TIS minulý týden vytvořil webovou aplikaci, která sleduje a monitoruje vlastně stránky na a skupiny na Facebooku, které píší o Ukrajině a o Rusku, ale také dezinformační a propagandistické stránky a skupiny na Facebooku, které zmíní ten rusko-ukrajinský konflikt. Je tam vidět nějaký názorový posun nebo posun v tom narrativu, v tom, že ty sám si, sám si říkal, že i někteří ti ruští oligarchové nebo některá ta média se vlastně otáčí proti tomu Rusku a vlastně odsuzují tady tu, tu invazi toho Ruska na Ukrajinu. Je tam vidět nějaký takovýhle jako posun narrativu nebo těch témat? Já si myslím, že pro hodně lidí, kteří v tom veřejném prostoru vzývali Putina a jeho politiku byla ta invaze vlastně šok. Myslím si, že totiž část lidí v Putinovi viděla něco jako možnou alternativu, k, dejme tomu, k liberální demokracii západního střihu. A Putin sám se takhle dlouhou dobu vlastně prezentoval, jo, jako Rusko, jako alternativa. Ale myslím si, že velká část těch lidí tváří tvář jako opravdu otevřený invazi už jako nebyla schopna tohle to držet. Jo? Jaroslav Bašta, který dlouhou dobu byl schopen hájit prostě pozice putinského Ruska a celá řada dalších. To zná, ten první moment byl šok i v těchto skupinách. Ano, část jako nejvěrnějších a skupin, které byly třeba spojený s, hodně s, s pan panclova, jo, s idáma prostě jako e, nějakou formu slovanského na, slovanskýho nacionalismu, v tuhle chvíli už jako přeply do té linie volající po denacifikaci jako Ukrajiny a, jo, a podobných prostě e, podivných příběhů, který e, se Putin snaží v Ukrajině vyprávět, ale zatím jich je jako menšina což neznamená, že takhle bude jako i dál. Dá se očekávat, že se postupně začne tohleto zase jako měnit s přibývajícím časem a taky s otázkou toho, jak se bude dál ubírat, jak si ten konflikt. Myslím si, že taky sehraje svoji roli to, jakým způsobem Rusko bude chtít ten konflikt ukončit, protože to bude další jako velká debata. Čili já bych byl velmi pozorný, sledoval bych toho. Zároveň bych asi trošku nezapomínal na to, že spousta těch lidí, která je dneska pohoršená, tak jako ještě před deseti dny vyprávěla o tom, že Putin je čistý genius, který jako to dělá strašně dobře a Západ má utru. Když se vrátíme ještě vlastně o krok zpátky k té blokaci a omezení Sputniku a televize RT v, vlastně v Evropě a omezení jak na sociálních sítích, tak i jejich webů. Proč jsou tyto sítě omezovány, nebo proč jsou tato média omezována pouze v Evropě? Čím to, že vlastně nejsou, protože oni mají mají vliv a dosah po celém světě, tak proč nejsou omezovány i po zbytku světa? Tak oni jsou omezovány v Evropě, protože Evropská unie a evropští lídři, ale, ale také jednotlivé členské státy unie o to požádali. Jasně, a teďka jo, jako to je i, ten důvod. I sociální sítě, protože já rozumím tomu, že Evropská unie to na svém území zablokuje, ale proč sociální sítě, jako třeba TikTok nebo YouTube nebo, ten, nebo v společnost Meta, tudíž Facebook a Instagram, nezablokují tyto jejich profily vlastně celosvětově? Myslím si, že jedním z důvodů je, že uh, mají strach o biznis. <laughs> vlastně strašně jednoduchý. Všechny tyhle ty sítě, o kterých Sileka mluvil, čelí dlouhodobě jako tlaku. Uh, Tlak spočívá v tom, že z různých pohledů je jim říkáno, aby se chovali vlastně společensky odpovědně zdůraznuju z různých pohledů. Jo? My většinou vnímáme, dejme tomu, tu část, o který často píšou český média, e, otázka, dejme tomu, politické korektnosti a podobně. Jo? Jako všechny ty historky o tom, jak zablokovali video na YouTube, o který komentovalo šachovou partii, protože se tam mluvilo o tom, že bílí jako útočí na černý a černý prohrávají. Ale to jsou ve skutečnosti jenom jako anekdotické historky. Ta realita je taková, že moc těch sociálních sítí je tak velká, že všechny politické Mají tendenci uh, přesvědčovat tyhle ty platformy, každá jinak, aby uh, tu část z toho, že jsou platforma, podřídili tomu, aby to nějak editovali. Jo. To znamená, aby přijali odpovědnost za ten obsah, co tam je, aby proaktivně nějaký typ kontentu buď to mazali, anebo naopak ne nemazali, ale aby v každém případě se přestali chovat úplně jako platforma a začali se chovat výrazně víc jako, dejme tomu, mediální dům. Jo. No a v tomhle ohledu ten Facebook vlastně a další sítě se chovají poměrně pochopitelně, či říkají, OK, my chápeme, že prostě lokální legislativy nebo, nebo požadavky je zapotřebí jako respektovat, no tak my to začneme dělat. Ale nenuďte nám to na celý ploše, proč bychom to dělali ve skutečnosti je tam vlastně slyšet, OK, tak když to chcete, my to zablokujeme, hold, jako ty prachy vody píšeme, ale budeme je vydělávat jinde. Jo. podotýkám, že tohle není jednoduchá debata, má spoustu jako filozofických uh, fines a byli bychom schopni, schopni s ní strávit dlouhou dobu, tak zůstaňme možná u tohohle jenom. Dobře, tak já už se nebudu doptávat dál, ale vlastně tato média prokazatelně šíří dezinformace a ruskou propagandu už jako několik let, ale ta blokace nebo nějaké omezení, tak přišlo až vlastně teď, co bylo tím jako zlomovým momentem, nebo proč se to, proč se to takhle přelomilo najednou? Válka. To je strašně jednoduchý. My můžeme být různě citliví na to, co považujeme ještě za zneužívání práva na jaksi svobodu projevu a, a, co, a co, už ne. Jo. Uh, já sám za sebe vlastně jsem, nejsem úplně příznivec jako nějakého masivního blokování, zavírání uh, a podobně. Myslím si, že s tím zapotřebí zacházet velmi opatrně. Ale asi tak nejsem mimochodem příznivce toho tvrzení, že jsme tady byli dlouhou dobu v informační válce. Ono je jako to slovo válka ve spoustě lidí evokuje jako oblíbený dětský hry. Na voják ve mně evokuje spíš jako umírání, zabírání území a podobně. A vlastně si myslím, že se má používat spíš méně než víc. Jo. Ale ve chvíli, kdy začala skutečně jako válka, a teď nemyslím teď, myslím ve chvíli, kdy Rusko anektovalo Krym, tak poprvé jako ukázalo, že naplno, že prostě ten informační prostor bude součástí toho, jak té podpory e, skutečných válečných operací. Tehdy nás to zachal, jako poměrně dost. E, tehdy jsme zůstali poměrně nepřipraveni. Ne, nebyli jsme si schopni uvědomit, že vlastně boj o srdce a hlavy lidí v Evropské unii je vojenský boj, ve, v rámci kterého jde třeba, jenom, třeba i o to, jak tvrdé sankce se přijmou. Jo? Zdá se, že jsme se z tohohle poučili a zdá se, že vlastně 8 let, 8 let po anexi Krymu, už jsme jako poučení, víme, že ne, tohle už jako nechceme, a víme, že během těch válečných konfliktů a předtím samozřejmě, než vypuknou, tak uh, probíhají přípravy, vytváření těch tzv. pretextů a podobně. A zareagovali jsme poměrně promptně. Tule uh, tuhle chvíli je konec té války v nedohlednu. Nikdo neví, jak dlouho bude trvat. A, takže vlastně je i v nedohledu odpověď na otázku, c, jak to změní a, tu mediální scénu a přístup k tomu obsahu potom. Ale rozhodně ten svět, ani svět internetu už nebude takový, jako býval. Jak se vlastně Tohle zavírání a omezování médií byť můžou být jakkoliv dezinformační nebo propagandistický, nebo to, to jako nechme stranou, ale jak se tohle zavírání omezování médií slučuje s tou velice často proklamovanou svobodou projevu, kde je vlastně ta hranice, kdy to ještě jako je v pohodě, a kdy už to je začarou a už to musíme. Osekávat a omezovat. No, tam jsou a dvě různé věci. První věc je, svoboda projevu se váže k lidem v liberální společnosti, kteří ji jako potřebují proto, aby spolu mohli diskutovat. Troll, státní propagandistický kanál, anonymní zdroj, nemá v tomhle ohledu žádnou svobodu projevu. <laughs> jo, to není někdo, kdo by byl nadán tím aby měl svobodu projevu. Svoboda projevu patří k svobodným občanům, kteří jako jí mají právě proto, aby se spolu mohli bavit a společně jak si vyjednávat o tom, jaká bude budoucnost. Nástroje, prostě propagandy nemají svobodu projevu. Jo, to je poznámka číslo jedna. To, že existuje velká šedá zóna mezi demokratickým uspořádáním a totalitou alá Čína, nebo, nebo a co Čína? Čína je ještě vlastně to, ale severní Korea, jo, to, že existuje v týhle oblasti nějaká šedá zóna, ve které se Rusko dlouhou dobu jako pohybovalo a v rámci které vlastně my jsme přiznávali statut třeba novinářů, právě novinářům z Russia tedy, i přes opakovaný ukázky manipulace, tak to se prostě ukázalo jako špatně. Jo, čili je to strašně jednoduchý, během války, jako se hra mění, během války šedý zóny se zmenšují. Jiná věc je, a o tom se mluví výrazně méně častěji, byť je to z mého pohledu vlastně důležitější. A my jsme porušili vlastně jedno z těch jako skoro svatých pravidel internetu, a to je ta síťová neutralita. Jo, my jsme, jo, tím, že jsme došlo k vypnutí těch webů jo, a podobně, tak vlastně utočíme na ty principy té síťové neutrality. A to je něco, na co já jsem jako strašně zvědavý, jak se budeme vracet zpátky do toho stavu, který tady byl předtím. Mohl bys jenom vysvětlit, co myslíš tou síťovou neutralitou? Tak myšlenka neutrality? síťový neutrality znamená, že každý paket, který běží po internetu, je si roven. <laughs> že, že vlastně jako nemá internetový provider rozhodovat o tom, co uh, přemýšlet, o tom, co šíří <laughs> v tu chvíli. jo? A, a dokonce nemá žádný upřednostňovat. My jsme do o té síťové neutralitě často mluvili o tom, že třeba v Americe se objevili operátoři, kteří nabízeli, že jako, když se připojíte přes jejich mobilní telefony, tak vám rychleji spůjde Facebook jo? A v odpovědi, no ale to je porušení síťové neutrality. Uživatel má mít právo si rozhodnout sám, o čem, jako kam chce jít, jo? A my jsme teďka v situaci, kdy vypínáme weby, ale to slovo vypínáme weby neznamená, že někdo přijde k serveru a otočí, <laughs> jak si vypne to tlačítko. Znamená, že těm serverům jako od, odepíráme možnost být připojený v té síti a do, jak si dostupný v té síti. Jo? A to nemusí být o svobodě slova, to může být prostě spousty jiného obsahu. A k těmhle těm věcem my jsme přistupovali a začínají to dělat operátoři sami. Jo? To, jo, to znamená, začíná se to dít tak říkají, ze spoda. Jo? A je to naprosto srozumitelné v té extrémní situaci, ve které jsme, že k tomu došlo. Takže to říkám mimochodem, že jako i ta síťová neutralita má svoje meze. Což je dobře že zaznělo, protože doposavať. Ano, byly to vždycky ty bizarní příklady, typu dětská pornografie. Já vím, že je to strašný, ale v zásadě to je jako extrémní pos, extrémní věc, na který se shodnou úplně všichni. Jo? A, ale mě bude velmi zajímat ten návrat pak zpátky, který bude muset přijít, jo? protože. Uh, protože to jinak nepůjde. Navrát zpátky, myslíš, znovu obnovení a znovu hmm. zapnutí těch jo, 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 mě zajímá vlastně, jak bude vypadat pak znovu zapojení těch serverů. A který se zapojí a o kterých už se řekne, že už nikdy. Ne zapojí, připojí. Protože ty servery běží někde, jenom se na ně nejde dostat. Jo, čili tohle je věc, která je vlastně, která souvisí s tou svobodou slova, ale upozorňuji ještě na nějaký architektonický princip dole pod tím. A upozorňuji fakt na to, že já si v zásadě jako v zásadě jako rozumím tomu, co se děje, byť bych byl často rád, kdyby se to dělo spíš na základě třeba soudních předběžných rozhodnutí, jo, než na základě jako úvah. Ale lidsky rozumím tomu, co se děje. Jaký by byl teda podle tebe ten správný a korektní postup za předpokladu, že tady zachváme tu internetovou neutralitu, Co, jak by se měl vlastně svět vypořádat s tímhle problémem? Já si myslím, že ta otázka jako nefunguje. My nejsme v normální situaci. <laughs> jo, jako tečka. My nejsme v situaci, kdy fungují normální postupy. Uh, správný a normální postup by byla jako silná legislativa, byly by předběžní opatření soudu, kdyby byly odůvodněný odůvodněný prostě obsaho obsahovými analýzama, v případě těch domácích serverů, v případě jako sputniku a Rašatdey tam si myslím, že není co řešit, to je prostě součást sankcí sankce nejsou něco, co se děje korektně, protože sankce, která je korektní, je k ničemu, jo. Ale u těch domácích serů si myslím, že bude dobrý, aby se i do budoucna pracovalo na těch mechanismech, které v takovýchto případech fungují. Nemáme jako příkladu v tom právním režimu vlastně režim, ve který by se nacházel v tom stavu, ve kterým jsme. My nejsme ve válce v tuhle chvíli. De jure jo, ale zároveň jsme v tom informačním slova smyslu jako prostorem, ve kterém probíhá nějaký jako konflikt, který jako je masivní a obchází určitý typy pravidel, který za normálních okolností platí. A my třeba pro tohle nemáme jakoby právní předpis. Je to velmi podobná situace, kterou jsme zažili s pandemí a debatou o pandemickém zákoně a tak dále a tak dále. Tak teď to tady máme znovu v bledě modrém. Teda žluto To mě ještě trochu navádí jako na moji další otázku, která bude možná trochu podobná, ale vlastně není tady to vypnutí serverů a omezení těch propagandistických médií vlastně jakousi pomyslnou vodou na mlín Rusům a rusky, prorusky pro smýšlejícím osobám v tom, že to utvrzuje v tom přesvědčení, že vlastně tady stojí oni proti nějakému zlému elitářskému západu, že tím, že vlastně my je omezíme, tak oni se vlastně utvrdí, že my jsme, nebo jako západ jsou těch nepřátelé a jak by se s tímhle mělo vlastně korektně pracovat s tím, aby jsme nepodporovali tedy ty narrativy? Když tohle předpokládá, že lidský postoje a názory jsou nula nebo jedna, Jo, že, že člověk buď to přesvědčený, nebo není přesvědčený. Ve skutečnosti lidský postoj, a názory vznikají jako zřetězením spousty věcí a mají nějakou jako intenzitu a mají nějakou jako vyjasněnost věci. Jo? Já věřím tomu, že skutečně existují jako vnitřně intenzivně přesvědčení odpůrci prostě liberální demokracie tady v té republice, který si myslí, že kdyby tady vládl Putin, tak je tady klid pravděpodobně by byl, jo? Jako, akorát, že ten klid by byl mrtvolný. Ale nemyslím si, že tohle je jako typický čtenář z těchto těch serverů. Jo, myslím si, že ve skutečnosti tady je obrovská šedá zóna, zase si pomáhám tou šedou zónou, ale ono to jinak nejde, jako velká šedá zóna lidí, kteří neví, nemají ten silný postoj, chtějí se podívat, jo, a bojuje se víc o tyhle ty lidi v té šedé zóně, než o ty jádra. Jo, ty jádra můžeme odepsat. Ty nepřesvědčíme ničím. Ale z té teorie toho, jakým způsobem víme, že funguje přesvědčování lidí, je to useknutí toho, co ti furt říká, je to špatný, za to může tenhle, je to špatný, za to může tenhle. Tak osvobodit se od tohohle místa, nenechat se jako manipulovat, může spoustě lidí jako v tuhle chvíli jako pomoct. A znovu opakuju, je to extrémní věc, ale, ale my nejsme jako v normální situace. Mě vlastně zaujalo, v té tvé analýze píšeš, v té, co vyšla vlastně dneska, v den, kdy vychází i tento podcast, tak popisuje, že česká a srbská motace Sputniku jsou vzhledem k velikosti trhu, pro který jsou určeny, daleko populárnější a úspěšnější než třeba francouzská nebo španělská, a vlastně jsou jako jedny z nejúspěšnějších verzí Sputniku na světě. Čím si tuto popularitu vysvětluješ? Já bych zůstal u toho spíš nejpopulárnější v té Evropě, protože když se potom podíváme do oblastí postsovětských zemí, tak tam je Sputnik samozřejmě velmi silný. Ale když se koukáme na západní Evropu, eventuálně prostě Latinskou Ameriku, tak skutečně jako ta mutace srbská a česká patří k těm nejúspěšnějším. Uh, když zohledníme počet obyvatel. Samozřejmě pokud máte článek ve francouzštině, to tak má potenciálně mnohem víc scénářů než článek jako v češtině. Uh, čím si to vysvětlím? Tak Srbsko je dlouhodobě prostě propojený s s ruskou politikou a ten vliv, vliv Ruska a Srbsko je nesmírně velký. Příběh České republiky si musíme uvědomit, a to v tom článku je taky napsaný, že Český sputnik obsluhuje i Slovensko, tady v tom případě máme Československý sputnik. A, situace na Slovensku je v tomhle ohledu daleko jak bych to řekl, drsnější než situace u nás. Jo, ta míra pro ruského uh, takového všeslovanského sentimentu je na té extrémní části ve velmi silná. A velká část slovenský politické scény inklinuje k nejrůznějším formám nacionalismu a k Máme tam přítomný prostě de facto neonacistický subjekty v parlamentu. To znamená, ta situace je se tam hodně komplikovaná. V tom českém prostředí si myslím, že nachází ten sputnik hodně tu, to svoje publikum částečně v těch lidech, kteří mají nějaký resentiment vůči si tomu, že už

pořád bylo jako dobře. Částečně vlastně jsou to lidé, kteří hledají nějaké zakotvení v té antisystémovosti. Když se podíváme na ty oblíbené politiky, které vlastně ten sputnik v Čechách, jak se říká, fedroval nebo propagoval, tak tam najdeme Tomě Okamuru a tenhle ten typ politiků a pro ně de facto vytvářel svůj specifický, specifický obsah. Jo. To znamená, myslím si, že je to vlastně navázaný na tuhle tu scénu. No a pořád platí to, že uh, prakticky nepřetržitě od, od roku, uh, od prvních jaksi svobodných voleb v roce 90, tak vlastně pořád v tom, uh, v českém prostoru uh, ty anti, antisystémové strany, ať už to byli komunisti, Sládkovci, Tomio Okamura a celá řada dalších, tak v součtu získávali nějakých prostě 15-18% až 20% hlasů vlastně i tyhle volby, když sečteme hlasy SPD a komunistů a podíváme se na, ty extremistické strany, které zůstaly pod čarou, tak se zpátky dostaneme někam k těm 18%. já si myslím, že to je taková jako stabilita na české, české scéně, je tenhle ten volický potenciál, který tady prostě máme. Důležitou roli v boji proti ruské propagandě tak svádí také hackerská skupina Anonymous, která postupně schazuje ruské vládní a propagandistické weby, nebo se například nabourala do ruských státních televizí, kde začala pouštět autentické záběry z vybombardované Ukrajiny. Jak důležitou roli v, pro, v boji proti propagandě Anonymous hrají a co si o jejich počínání, jakožto nějakých samozvaných strážců zákona nebo mstitelů myslíš ty? To je strašně otázka na samostatný podcast. Můžeme dát někde příště, klidně. Ano, ne je samozřejmě spousty legrace. No, tak první věc je ta: na té primární úrovni my nevíme vůbec, kdo to je. Jo, jestli jsou to jako zaměstnanci NSA na dovolený, který abych tady evokoval, jak si dovolenkáře, jestli jsou to skutečně jako, jsou to skutečně lidi, kteří se pohybují v té hackerské komunitě, my to nevíme, jo. A dokonce asi nejvtipnější na tom celý je, že to může být všechno tohleto na jednou, protože Anonymus je v zásadě jenom brand, který umožňuje vlastně se k tomu připojit. Což souvisí s tím, že Anonymus je ale něco jako fenomén, který je uh, taková věčná pomsta principu internetu jako systému. <laughs> jo, protože využívá všechny ty možnosti, které ten internet přinesl. Anonymitu, síťovost, spojování lidí, jednoduché řešení, využívání efektu velkého počtu lidí a tak dále, a tak dále. Uh, připomínám, že uh, když se měli schvalovat akta a typa zákony, měli jsme tady obrovskou vlnu, uh, obrovskou vlnu vlastně anonymus uh, aktivit. To znamená těžko hodnotit, co de facto tam je a, a co vlastně se teďka na této tý scéně děje. Uh, rozhodně je zapotřebí říct, že do toho vstoupili způsobem, který velkou část, jak si uh, hlavně teda Twitterový komunity uchvátil, na druhou stranu, co z toho je vlastně pravda a co ne, se pořád těžko odhaluje. Je to daný i tím, že jako jsme uprostřed té války, ve které prostě i ty informace a bojvo, přízeň publika hraje velkou roli a za těchto okolností se prostě všichni snaží jako fungovat dobře. Já si myslím, že jako příklad, postupy, které volí vlastně strategická komunikace Ukrajiny a ukrajinské armády, jsou vlastně taky famózní, jo, pokud jde o heky a podobně. Jo, a, a, to ne, teď nemyslím o skazování, myslím o narušování třeba informačního prostoru Ruska. Jeden, jeden příklad za všechny, který tak jako v tom množství toho, co se děje minul, ten minul možná hodně lidí, byl, byl třeba okamžik, že se zřejmě na chvíli podařilo pravděpodobně komu z ukrajinských informačních operací vydat článek na Tasu, který se formálně tvářil, jako že je článek Tasu, a který obsahoval najednou počty zabitých rusů a domorských vojáků a, a, a ztracených techniky, tak jako prezentuje Ukrajina. A ve velmi jako, neutrálním jazyce konč, jako říkal, že Putin vyjádřil jako nespokojenost s průběhem té operace. Vlastně dlouhou dobu nebylo úplně zřetelné, co se to stalo. A jenom na konci byla najednou věta, že jestli jako rodiče chtějí, tuším, tuším že to bylo jako těla svých mrtvých vojáků nebo pohřešují někoho, ať využijou infoninku, kterou najdou zde. A na konci toho byl odkaz na facebookovou stránku ukrajinské armády. Jo, jako ten článek tam vyšel pár minut, ale jako vlastně způsobil to, že se okamžitě screenshotoval, okamžitě předával. To znamená, v tuhle chvíli bych nevěděl, pokud vám jde opravdu, tak bych nevěřil ničemu, co se na internetu píše, dokud jako to není něco, o čem vlastně píšou obě dvě ty strany schodně. To mě právě taky zajímá, jak, jak účinně a efektivně můžu rozeznat něco, co je pravda, od něčeho, co je nějaká jako propaganda, nebo sice pravda, ale trochu jako občas vynechaná, nebo trošku překroucená. Připomněl mi to známou větu, Goebbels byl takový lhář, že mu občas stačila i pravda, jo? To, což se vztahuje k objevení jak jaksi zabitých polských důstojníků v Katyni. Ale uh, tu reálnou šanci jako nemáš stoprocentně uh, nikdy. Jo. Já, když začal ten konflikt, první, co jsem tweetoval, bylo, prosím, jako fakt, jako neretweetujte ty věci. Ani o tom, kde jsou vojáci, kde nejsou vojáci, jak se přesouvají armády. Protože to jsou všechno ty věci, o které vlastně jde, jak se jednoduše stát užitečným idiotem, amplifikovat, jak si posilovat tu informaci v tom prostoru. Na druhou stranu asi platí to, že v té běžné informační rovině je dobrý věřit těm zdrojům, který v minulosti prokázali, že jsou dobrými zdroji. Jo. Uh, to znamená, neměl by to být zdroj, který vznikl před pěti minutami, ze kterým jste se nikdy nesetkali předtím, neretvítuje ne ho, jako například, někdo z těch lidí, kterým hodně věříte. Jo, jako je to drobnost, ale tato drobnost vám může jako hodně pomoct. Co je blbý, že vlastně my máme, my, my říkáme vždycky jedním dechem propaganda a dezinformace, ale ono ve skutečnosti dobře udělaná dezinformace může taky vypadat, tak, že si založíte prostě Twitterový účet, který roky buduje důvěru, uh, že je seriózní, přináší o to. A teprve ve chvíli, kdy je zapotřebí jako přesně doručit tu jednu dezinformaci, tak to udělá. A vlastně zneužije všechny ty jednotlivé jako principy, o kterých jsem teďka mluvil. A proti tomu nemáte šanci se bránit. Jo. Čili být velmi opatrní, uh, koukat se na to kde na ty kontexty kde se to objevuje jo a, ale v zásadě ta mh, obecně jistota na Twitteru, že to pravda je nižší než, než než v tom co vidíme ne, na vlastní oči mimochodem mám pocit že jsme poprvé zaregistrovali i v tom ukrajinském konfliktu vojenský nasazení deepfakes objevily se videa kaderova který říká že jako to byl blbej nápad jít na tu Ukrajinu a tak, jo, jako, a spousta jako mých přátel mi to sdílela, no, stačilo se jít podívat na telegramový kanál, skutečně Kaderová, bylo evidentní, že nic takového není pravda, jo. A myslím si, že nej, nejjednodušší věc, co s tím jde udělat, pokud to nesledujete jako z profesionálních důvodů, je to sledovat prostě třeba jenom dvakrát denně. Jo, jako prostě protože se za ten den ukáže zhruba, co byla pravda a co ne, tak jako, vždy, jako ráno, když člověk vstane, tak jako u kávičky si dřív přečetl noviny, tak jako možná je čas jako trošku omezit tu hyperkonzumaci a přestat si užívat ten konflikt v reálném čase, pokud nemusíte prostě, protože to řešíte jako profesně nebo jako, a to neznamená jenom jako analytik, ale to znamená to jako člověk, který dodává pomoc, pomáhá a tak dále, tak možná je lepší to si střihnout tak dvakrát denně. V poslední době se taky diskutuje o tom, že nejen Rusko šíří propagandu a nepravdy ohledně války na Ukrajině, ale také ukrajinská a západní média šíří nepravdy, nebo respektive upravené pravdy, aby to vypadalo, že se Ukrajině v konfliktu daří lépe, než je skutečnost. Jak tohle vnímáš ty? Neměl by někdo jako nějak bojovat nebo upozorňovat i, i vlastně na tyto média a na tyto v úzovkách jako dezinformace? Mně tato otázka přijde, a to se nezlop, jo, jako z gardu toho takových jako faleš, falešního falešního rovnostářství nebo tak, jo. Já ji rozumím, jo, ale tak znovu opakuju. Je válka. Jsou tam dvě válčící strany. Jedna má hodnoty, které jsou nám blízké, druhá má hodnoty, které jsou v přímém prostoru s fundamentálním jaksi, postavením té společnosti. Ale uprostřed té války obě dvě ty strany prostě válčí. A součástí války je propaganda. A součástí války je informovat o tom tak, aby jsme nedemoralizovali svoje vlastní jednotky, tak, aby jsme získávali mezinárodní podporu. Jo, to je součástí věce. Po jde o to, co teda produkuje ta ukrajinská strana. Ukrajinská strana produkuje tak, aby nás přesvědčila o tom, že má smysl ji podporovat a, a role potom médií, který s těma sděleníma pracují, je jako jiná. Ta, to, to ne, ty nemají produkovat informace. ty nemají produkovat propagandu, ty mají uh, jako nějakým způsobem <laughs> informovat o tom, co se děje a mít nějakou míru jako verifikace k té věci. Jo. Těžko po nich jako chtít, aby byli nezaujatí v té naprosto vypjaté situaci a těžko po nich chtít nezaujatost ve chvíli, kdy prostě se děje pravděpodobně jako nejbarbarštější jako konflikt na území Evropy od druhé světové války. Jo. Ale jenom rozdělujme tohleto jako od sebe. Jo. A ten reálný debunking, jak se říká, že tomu, tomu, jako je schopný udělat jenom málo lidí na dálku. A dokonce i lidi na místě vlastně nejsou schopní. Takže já bych byl v tomhle tom opatrný, co do, důvěry, co do jako důvěry, že je to všechno jako pravda. Ale na druhou stranu, na druhou stranu, jako jasně, no tak jako obě dvě strany prostě vedou informační boj, no? jako to k tomu patří. Tak to je válka. Válka se hraje podle jiných pravidel. Jo? A v západní média mám pocit, že zatím, z toho, co jsem, já jsem si dneska zapl Bloomberg, protože už jsem si říkal, že už chci taky něco jiného, tak mi přijde, že zatím se nijak jako zásadně neprovinujou proti těm principům. Byť já si třeba myslím, že uh, takový to přebarvování na žluto a na žluto-modro je sice fajn, ale myslím si, že, že by víc pomohlo jako ty detailnější rozbory a, a podobně než jako ta symbolická rovina na straně těch novinářů. Otázka na závěr. Když v pár bodech v rychlosti schrnu, co jsme se vlastně dneska dozvěděli, tak nebo no co jsme se za posledních pár dní tady dozvěděli, tak vlastně ty jedny z největších propagandistických kanálů Ruska, což znamená Sputnik a RT nebo Russia Today, tak byly v Evropě významně omezeny. Všechny sociální sítě by jim byly po Evropě zakázány, zablokovány, zrušeny. Pravděpodobně budou geoblokovány ty samotní um, servery i na území prostě celé Evropské unie. Dokonce skupina Anonymous vstala z mrtvých po pár letech a vložila se do toho konfliktu proti Rusku. Dá se nějak očekávat z události posledních dní nebo odhadovat, co bude následovat a dá se nějak říct, nebo je možné říct, že vlastně Rusko začíná tuhletu hybridní válku, která už tady několik let vlastně nějakým způsobem probíhá, prohrává? Nedá. Nedá se to jako odhadnout. Důvod, proč se to nedá odhadnout, je, že v tuhle chvíli není zřetelný, jak moc, co, co, co vlastně, co vlastně Putin chce. Jo. Když se podíváme na celou tu situaci střízlivě vojensky, přes veškerou debatu o zpomaleným postupu jako armády a tak dále, tak střízlivě vojensky vzato má Ukrajina velmi malou šanci na to, aby se ubránila. Celkově. Na druhou stranu má dneska zřejmě dost síly na to, aby neprohrála rychle. A v tu chvíli se otevírá jako strašně jako široký pole, co se může stát. Putin nemá pravděpodobně mocenský aparát k tomu, aby mohl Ukrajinu okupovat a spravovat jí jako okupační zprávu a pravděpodobně s tím nikdy nepočítal. Zároveň se ukazuje, že na straně Ukrajinců prostě ty kolaboranti nejsou. <laughs> Takže jako instalace nějakého vyšistického režimu um, asi nepřipadá úplně do úvahy, nebo jednoduše do úvahy. Do toho samozřejmě vstupuje ten fakt, že čím delší dobu se ta válka povede, tím uh, budou ty sankce bolestivější. Jo? Protože, jasně, oni ty sankce zůstanou i potom, ale kombinace toho, že vlastně zůstaly, protože teď jste tady v nějakém konfliktu, to je ještě jako další typ bolesti, který to znásobuje. Jo? A ta situace je vlastně krajně nejistá. My jako v nevíme, co vlastně Putin dneska si představuje za řešení? Jo. A protože nevíme, co si představuje za řešení, tak nejsme schopni říct ani, kam je ochotný zajít. A nejsme vlastně ani schopni pochopit, jak bude reagovat na některé jako kroky. Jo, Je to hrozně nepřehledná, nepřehledná situace, protože vlastně z tohoto pohledu se skoro zdá, že prostě chce celou Ukrajinu přičlenit jako Rusku ale zároveň z toho, co vidíme, je jasný, že se mu na Ukrajině, v Ukrajině rodí jako nová verze jeho Afganistánu nebo Větnamu. A, navíc ještě bych rád podotkl, tím opravdu skončím, myslím si, že v tom českém komentátorském prostoru ještě vlastně jsme se nedostali do rámců diskuzí, který třeba vidíme v tom americkém. Ku příkladu, budeme financovat hnutí odporu po tom, co Putin obsadí Ukrajinu. <laughs> Jak to budeme dělat? Jsme ochotní riskovat některé typy pohraničních přestřelek mezi NATO a, a, Ruskem? Kde je ta míra? Jo, my jsme zatím v takovém režimu, chceme bezletovou zónu. No, to je zhruba to poslední, co na to udělá, protože bezletová zóna znamená přímou vojenskou konfrontaci. Ale myslím si, že tady je prostě spousta věcí, na které jsme si ještě nezačali ani ptát, a bylo by to na hodně dlouho. Tak já tady radši přestanu. Dobře, tak. Já se na ně zeptám zase někdy jindy. Díky moc za tvůj čas a za to, že jsi přišel do našeho podcastu. Já děkuji za pozvání. A děkuji samozřejmě také vám, našim posluchačům, za pozornost. Obě dvě analýzy, o kterých jsme se dneska bavili, jak tu z minulého týdne, tak tu dnešní najdete na našich stránkách www.investigace.cz, kde naši práci a podcasty můžete také finančně podpořit. Budeme jedině rádi. A já se s vámi už pro tentokrát rozloučím a budu se těšit zase příště u dalšího podcastu.